Ostaka, 82 maratonců, 82 jmén je ve startovní listině se postavilo teď a přesně ve 14 hodin a 2 sekundy místního času vystartovali na 42 km 195 metrů dlouhou trať. Bohužel v tomto početném klubku závodníků nemá Československo svého zástupce, protože přes všechnu snahu v přípravě výkonnost našich mužů na této trati není zdaleka taková, aby si tuto účast zasloužili. Kebede Balča z Etiopie na první pozici. Umí maraton za 2 hodiny 11 minut 10 sekund. Do maratonské brány, kterou přiběhl před 31 lety Emil Zátopek na olympijský stadion a vydají se na trať. Tohle je záběr z helikoptéry. Tady běží závodníci po rovině. Tam je Ital Marchej. Marchej je první teď. To je poblíž tiskového střediska. Maratonci běží hodně zelení. To rozhodně dýchání prospívá. A to je ta modrá čára, která se jako červená nit prolíná celou maratonskou tratí. Stále, jak můžete dobře sledovat, se běží po rovině. Trať opravdu není náročná až na některá ta převýšení a především potom závěrečných 10-12 kilometrů. A stále Italové v čele a Kilholma k radosti diváků podél trati. Teď bylo mírné stoupání, které ale neubere příliš závodníkům. Tam je první Messina, za ním Tiainen z Finska. Před malou chvílí proběhli metou 9 kilometrů, blíží se tedy k 10. Tady je Ciampolo Messina, je Balča na levé straně ten menší a vpravo Tiainen. Taková je trojice, je tam také De Castella se startovním číslem 1008. Zatím tedy na špici nic nového. Na stadionu je kamer 20, kolem maratonu dalších 15. Občerstvovací stanice, po ní se posunul na vedoucí pozici a to bylo krásné gesto. Tam předal Juma Ikanga houbu Agapusi Masongovi. Ikanga je z Tanzánie stejně jako Masong. Masong na tu houbu nedosáhl, tak se prostě chlapci domluvili, podali si tuhletu vhodnou formu občerstvení. Teď Švéd Stel na prvním místě, Tiainen druhý, třetí Husby. Uprostřed je tam De Castella, teď se objevil na maličkou chvíli. Nic mimořádného, nic, co by mělo závod rozhodnout. 1045 ora non inquadrato, c'è Messina, poi col 1027 c'è Ikanga, tanzaniano, col 45 Messina, ecco il tanzaniano inquadrato in primissimo piano. È un percorso, come ci hanno riferito, molto difficile, a sali e scendi, con quindi parte di percorso che costringe a frequenti cambiamenti di ritmo. Viene segnalata anche la presenza dei favoriti, vale a dire di De Castella, Cerpinski, Limos e Parmentier nelle posizioni di testa, anche se non inquadrati. Ecco, abbiamo scorso Robert De Castella, l'australiano, che è il favorito di questa maratona, mentre col numero 41, 1041 avete visto Marchei e col 45 sempre Messina nelle posizioni di testa. Diciassettesimo chilometro.
Ecco, vedete questa bella inquadratura sulla laguna di Helsinki. Immagini di notevole suggestione, nessuna novità fino a questo momento, tutti i migliori sono nelle posizioni di testa. Viene frattanto annunciato l'arrivo imminente del presidente finlandese Koivisto. Nella posizione di centro col 1041 sempre Marchei. Affiancato da Stahl. Kameře Juma Ikanga z Tanzánie, Australan de Castella, švédský reprezentant Kiel Erik Stahl. To je zhruba to čelo, které vidíme už 650,5 minuty. Tohleto početné pole zůstává pohromadě. Tap teď v čele, ano, Tap neustále vede, De Castella si ho hlídá stejně jako Stahl. Tady je reprezentant Spojených států Ron Tap osobním rekordem 2 hodiny 9 minut a 32 sekund. Tady švédský reprezentant Kiel. In the pack, some other interesting numbers. 1065 is Ron Tap. There's a Finn there, Tajanen. 1042 is Marczak of Poland. 1055 is Poli of Italy. And they're away around this picturesque course. And 12.5 miles gone, just about the halfway stage. The helicopter looking down on them. There's a great pack together. No one's really broken away as yet. No sign of a charge. There really is a mass of them. 1026. And 1026 is Stigro Husby. And one of the Africans breaking away. In the pack is De Castella. Look, in the middle, 1008. Rob De Castella. MM-maratonin 82 osanottajaa sekä TV-katsojat ympäri maailman saivat ihastella Helsingin ja Espoon kauniita maisemia reitin polvellessa ympäri Helsingin niemen. Juoksun ennakkosuosikkina kipitti Australian Rob De Castella. Ta dvojice vedoucích závodníků má zhruba Balča Jama, asi 20-25 metrů náskoku, 29. kilometr vidíte levo nahoře, ale to nemusí ještě vůbec nic znamenat. Nicméně tam vzadu můžeme hledat sportce, kteří budou rozhodovat o medaili. Úplně vlevo vzadu běží De Castella z Austrálie, tím se počítá, že by měl být dobrý, ale ať se dívám, jak se dívám, tak tam nevidím Valdemara Čerpínského z Německé demokratické republiky, dvojnásobného olympijského vítěze a muže, který se vždycky dovede velice pečlivě připravit. Na prvním místě teď běží Roblech Jama z Djibouti. Tu dvojici, která se utrhla, je to De Castella z Austrálie a Balča z Etiopie. Taková je situace teď na 36. kilometru. Jak to vypadalo? Po 30. kilometru se dotáhl Tiainen a ten vlastně zapříčinil to, že skupinka se zase spojila a pak se dostal do čela Američan Tap, který výrazně zrychlil. Podívejte se, jaký je odstup, zhruba 150-200 metrů. Tap tedy zrychlil výrazně, pak jsme viděli ve skupince i Valdemara Cierpinského, který běžel nenápadně a tam vzadu určitě je. Vede si dobře. Ta skupinka byla 18 členná, byl tam Balča, z těch favoritů Tap, Čerpinský, Ikanga, Vital Poli, Jones z Velké Británie, Tiainen
Finsko, Masong, Stel, Husby, také Parmentier, no a De Castella. Suddenly there's a break in the marathon at 37.7 kilo. That's 23 3/4 miles, and it's the Iron Man from Australia. He gets away. We're trying to look at the man in second place at the moment, and this looks punishing. It means that Robert De Castella of Australia has got away, and just at the time he likes to get away. Stahl of Sweden's in the following group. Cierpinski is as well. And that break... To je tady nejnepříjemnější stoupání. Emilovi Zátopkovi vyhrál tehdy 5 km, 10 km a na závěr, stejně jako dnes, se běžel maraton a tam byl československý reprezentant rovněž úspěšný. Mimochodem neustále tady v Helsinkách velice populární jako Satu Pekka, neboli pohádkový Péťa, kde se objeví, tam je hluk lidí. Podobnou popularitu určitě bude mít i dnešní maratonský vítěz, ať už jim bude kdokoliv. A teď se zdá, že De Castella zrychlil právě v tom stoupání a mírně se svému soupeři vzdaluje. Měl podobný plán běžet během celé maratonské trati neustále v solidním tempu, podat kvalitní výkon, i přesto, že v předchozích dnech bylo nepříjemné počasí, a které mohlo maratonce trochu strašit. A teď už to vidíte dobře. Vidíte, že Rob De Castella teď získal v okamžiku, kdy je na trati už přes 2 hodiny, možná rozhodující náskok. A Kebe de Balča na druhém místě bude mít pravděpodobně i starosti, aby odrazil nápor těch dalších, protože odstup prvních dvou zatím nebyl tak výrazný. No a tady už se díváme na helikoptéru, která snímá pohled, nebo přes jejíž zařízení jde obrázek, který vám nabízíme. Australan Robert De Castella, 1100 metrů do cíle na první pozici. Teď už přichází to stoupání ke stadionu, poslední těžká fáze. Na olympiádě v Moskvě jsme ho měli možnost vidět do 30. kilometru běžet Čerpinský. Valdemar Čerpinský potom měl více sil, vyhrál a De Castella byl 10. Stejné místo obsadil o rok později na mistrovství světa v krosu. A dnes si běží pro svůj životní úspěch. De Castella v posledních letech důrazně držel pozici napředu maratonského pořadí a i on bude zaslouženě mistrem světa. Stadion aplauduje tunelu Kebe de Balča, tady ho máte. Ten tedy bude na místě druhém a získá pro Etiopii stříbrnou medaili, vůbec první. No a Austrálie získává také první medaili. Robert De Castella si běží pro titul mistra světa a Čerpinský se Švédem Stálem bojovat budou o bronz. Robert De Castella za 2 hodiny 9 minut, ale už to bude 10, za 2 hodiny 10 minut 2,14 sekundy mistrem světa. V maratonu na druhém místě teď doběhne Kebe de Balča z Etiopie, tady máte, ale velikánský souboj mezi Štálem a Čerpinským. Ještě tam ten začátek rovinky nevidíte, díváte se na Balču, ale teď Čerpinský předbíhá švédského reprezentanta. Čerpinský bude třetí a bronzová medaile pro Německou demokratickou republiku, 4. Stál. Na 5. místě doběhl reprezentant. It's the Tanzanian that finishes in 4th, and that was a fine run for him. Others, that's the Belgian coming in now, and De Castella waits to shake hands with all those that are coming up. Fine wins. De Castella on a lap of honour. The very tall Swede there shaking hands with Cierpinski, who beat him in. We've seen